Co to je, máma? Co to je, máma? Co vrčíš? Co to je, máma? Já jsem máma. Ty nejseš máma. Ne. A co jsem? Hloupost. Cože? Hloupost. Jsem hloupost, ty. Přicházela máma domů. A když ho přicházela na vodu a když ho bude přicházet. Konec. To už to přečet? Já, mámu a loď. Mámu a loď. Ještě přečti tu loď jednou. No. Chci mi nepřečt. Ani přečti. Jsme to neslyšeli celý. Jo. Když chci mi před. Tak ji přečti ještě jednou, já jsem neposlouchal. No. Tak když táta přicházela domů, tak když ho máma holík s máslem polivku. Tak co ta loď? Co? No. Chci mi přečet. Ještě jednou. To jsi hloupost. Cože? Beba. Co? Taková bába hloupost. Taková bába. Bába. Já jsem bába, jo? Jo. Hloupost ještě k tomu, no. Tak když máma běžela domů, tak když Odlášek přijel, Jo. tak když ho přicházela domů, tak když ho nebude doma, a když jeli, a když nejeli, a když jeli. Hele, máma jela a jela táta. Ale. To je hloupost. No to jo. Já budu číst. Mm.